No tak jo, já vás vítám u prvního ze snad mnoha videích, ve kterých bych chtěl nějakým způsobem dokumentovat svoji přípravu na nadcházející sezónu. Není to úplně něco, co by se měl zažitý takhle zdržet kameru v ruce a natáčet se u toho ještě do toho mluvit, ale rozhodl jsem se i na popud několika z vás, že bych to přece jenom vyzkoušel a třeba zjistil, jestli by o to někdo z vás měl zájem sledovat. No a ještě předtím, než se dostanu k tomu, kde teďka jsem a co tady dělám, tak bych se chtěl podívat do takové blízké minulosti, co jsem teďka poslední týdny dělal. Takže já jsem začal letošní tréninkovou sezónu 10. listopadu, hned poté, co jsem se vlastně vrátil z dovolené. A pak už vlastně pro mě tradičně přicházejí takové 3 zavádějící tréninkové týdny, kdy se snažím dostat zpátky do nějakého rytmu a systému. Takže jsem začal naběhávat, naklusávat nějaké kilometry, do toho nějaké rovinky nebo kratší úseky. Zúčastnil jsem se také soustředění s juniorskou reprezentací na Děčínském Sněžníku a další víkend potom ještě soustředění s dospělou reprezentací, úvodní sraz. Všechno proběhlo podle očekávání v pořádku, bez nějakých problémů. No a potom vlastně první prosincový víkend, 1. prosince jsem se zúčastnil malé ceny Velké verandy, tak jako už tradičně víceméně každý rok. 4kilometrový lesní cross kopcovitý v Chocni, který pořádáme s klubem orientačního běhu. A hned po něm vlastně v pondělí jsem se vydal na cestu na vysokohorské soustředění. To už je taky mým zvykem vždycky na začátku prosince odjet do vysoké nadmořské výšky. Akorát letos je tomu trochu jinak, než tomu bylo doposud předchozí roky, protože jsem se nevydal do Keni. No a v Keni nejsem protože už mě poslední dobou hodně lákalo vyzkoušet nějakou novou destinaci, kde jsem ještě na vysokohorské přípravě nebyl. A sešlo se několik různých okolností, které vyústily v to, že jsem tedy v pondělí 2. prosince nasedl na jediné přímé spojení mezi Českou republikou a Čínskou lidovou demokratickou republikou, Praha-Peking, a odletěl jsem tedy do Číny, kde jsem potom ještě teda dalšími 2 vnitrostátními lety se přesunul do provincie Yunnan a města Lijiang, kde se právě teďka nacházím. No a co tady dělám a jak tady dlouho budu, tak to už budete moct sledovat dále ve videu. Tak máme ráno, ještě teďka v rámci aklimatizačního týdne, a ukážeme si, jak tady vypadá můj den. Teďka je asi 8 hodin ráno, což znamená, že je čas na snídani. A na snídani tady vždycky potřeba se pořádně oblíct, protože je tady po ránu hrozná zima, takže pěkně v půdě a na dlouhých kalhotech. A ukážeme si, jak tady vypadá snídaně. Takže takhle vypadá pravá čínská snídaně. Základ poctivý nudle a potom knedlíček, brokolice, kukuřice, rajčátko, nějaká sladká brambora, vejce a kokosový mlíko.
Tak snídaní mám za sebou, teďka bude následovat nějaký krátký odpočinek, ještě se budu trošku srovnávám s jetlagem, takže možná se půjdu trošku prospat a pak první fáze dne nějaký lehký klusík. Takže první trénink dne, teďka je to vlastně dneska 3. den na soustředění. Včera už jsem měl nějaký první úseky, ale teďka první fáze je jenom lehký klus a odpoledne pak tam budou nějaký intervaly. Takže jdeme. Uších mi zní startovní pistole přes heslo všech dní, jen první vítězí. Tak tedy běž a zkus i předhonit blesk, ať doběhneš, kde je tvůj cíl. Sprint, přímo přes překážky, sprint, kašlu na odrážky, sprint, vidím dálce pásku cílovou. Sprint, srdce cítím v krku, sprint, stále na úprku, sprint, už mě další dráhy zvou. Startovní vlak, jen ráno nabereš dech. Po celý rok se sebou závodíš. Někdo si vzdech, že život má samý směch. Tak jen ho nech, mě baví spíš. Sprint, přímo přes překážky, sprint, kašlu na odrážky, sprint, vidím dálce pásku cílovou. Sprint, srdce cítím v krku, sprint, stále na úprku, sprint, už mě další dráhy zvou. Dopolední trénink mám za mnou, bylo to nějakých 8 kilometrů. Teďka jsem si dal rychlou sprchu a mířím na oběd. Tak dneska to vidím asi tady na to. Vypadá to dobře. Tak uvidíme, co mi donesou. Vypadá to asi tak jako každý jiný jídlo tady, ale nádhera. Bude to dobrý. Tak já už mám vytráveno po obědě a je čas jít na druhý trénink. Půjdu teďka mezi prahový intervaly u jezera na běžeckých trasách. Poběžím 15x 2 minuty s minutovou pauzou a vezmu vás s sebou, můžete se podívat, jak to vypadá. 成就要靠際遇，世界滿布妙事，應該闖闖世面莫遲疑。望下花花世面，好多新鮮怪事，一把刀仔可以鋸大樹。凡事要抱懷疑，試過自信未遲，小心闖闖記住有放肆，成敗也要嘗試，得失因果要知，充滿朝氣日子有意義。就算今天不得志，還信聽朝好際遇。人在青春少年時，無論哪個都得意。就算今天不得志，還信聽朝好際遇。人在青春少年時，就算邊個都得意。
靠際遇，世界滿布妙事，應該闖闖世面莫遲疑。望下花花世面，好多新鮮怪事，一把刀仔可以鋸大樹。凡事要抱懷疑，試過自信未遲，小心闖闖記住有放肆。 Takže intervaly mám za sebou, běhalo se mi, musím říct, teda hrozně dobře, úplně jsem z toho překvapený, protože jsem teďka tady 3. den a když to srovnám třeba s Keňou, tak vždycky ten první týden býval dost šílený a takovýhle úseky jsem vůbec nebyl schopný odběhat, ale teď to šlo výborně. Odběhal jsem teda těch 15krát 2 minuty, chodil jsem po 3:30 na kilometr s minutovýma meziklusama a laktát byl trošičku větší, ale to jsem tak nějak tušil, že jsem se možná maličko víc odvázal, protože jsem se cítil fakt dobře, ale teďka, jelikož chodím furt ještě jenom maximálně 1 intervaly za den, tak tam úplně ještě nehrozí nějaký přetrénování nebo nějaký problém. Takže spokojenost a teďka ještě dám krátký výklus 2 kilometry a potom ubytko už jenom a sprcha a pak na večeři. Takže já už mám i po večeři a teďka jdu zpátky na hotel. Nakonec to teda dneska dalo v obou trénincích asi 26 km. Když to tak nějak zhodnotím, jak se zatím cítím, tak všechno jde podle plánu, nebo možná dokonce i líp. Cítím se suprově a to bude pro dnešek všechno. Ještě se pokusím teďka natočit nějaký běhání nebo nějaký, když bude kratší výlet z tohohle týdne. A pak další věci ze soustředění zase třeba příště. Já vás zdravím z nového dne, ale dneska vám nebudu ukazovat to, jak běhám a jak trénuju, protože dneska to byla trošičku nuda. Šel jsem dopoledne jenom 12-kilometrový klus a něco podobného, akorát ve zkrácené verzi mě bude čekat i odpoledne. Ale jelikož právě mám třeba dneska trochu víc času, tak jsem se vydal na kratší výlet do centra starého města Lijiangu, které je velmi turisticky populární tady v Číně, takže vás vezmu sebou a ukážu vám, jak to tady vypadá. Tak to bylo z procházky starým městem Lijiangem zatím všechno. Já si teďka půjdu ještě odběhat druhou fázi dnešní a tímhletím bych se s váma pro tohle první, možná ne úplně dlouhý video z mýho
prvního aklimatizačního týdne v Lidžanku rád rozloučil.